Dobrý den, sledujete Jihočeské zprávy, pravidelný pořad, který každý týden mapuje dění na Jindřichohradecku a přináší aktuality a zajímavosti z tohoto regionu. A i když už většinu našich domácností ovládla příjemná vánoční atmosféra, nezapomeneme ani dnes na důležité události, které se odehrály. Tady je přehled dnešních témat. Bezúročná půjčka od města pomůže Slovanu v Jindřichově Hradci. Pro Slovan to znamená v podstatě záchranu v momentální situaci, protože tímto finančním obnosem pokryjeme zálohy energií. K Vánocům patří i jesličky a ty krízové jsou dominantou Hradce. Policie kontrolovala dodržování rychlosti. Dopravní policisté se zaměřují na dodržování rychlostních limitů v obci. Tentokrát se zaměřili na ulici Klaudiusovu, kde je maximální rychlost stanovena 40 km v hodině. Sportovní kluby řeší v posledních letech celou řadu problémů s financováním a nepomohla tomu ani hospodářská krize. Někteří sponzoři své příspěvky do sportu zmrazili, jiní je výrazně omezili. Stejnou situaci pociťuje i jindřichohradecký Slovan a doslova za 5 minut 12 mu pomohla bezúročná půjčka, kterou schválilo zastupitelstvo. Kámen ze srdce spadl jindřichohradeckému Slovanu. Zastupitelé na svém zasedání totiž odsouhlasili poskytnutí bezúročné půjčky pro TJ Slovan. Pro Slovan to znamená v podstatě záchranu v momentální situaci, protože tímto finančním obnosem pokryjeme zálohy energií v novém roce, v lednu, v únoru a v podstatě i provoz našich sportovních zařízení, což je tělocvična v tuto dobu, v měsíci lednu, únoru. Město v loňském i letošním roce přispělo sportovním organizacím částkou 5 milionů korun. Jenže se zvedly nájmy a tak peněz přímo pro sportovce v letošním roce de facto ubylo. Tlaky jsou různý. A tlaky na město jsou od všech v tom smyslu, aby město podporovalo sport více, než podporuje. V problémech se ocitl i Slovan. Ten na nájmech zaplatí 1,5 milionu. 350 000 korun, které mu chyběly, musel uhradit Slovan sám. A tak tolik potřebné peníze se bude snažit získat z prodeje kuželny a tenisových kurtů. Ten prodej se začíná realizovat. Pověřili jsme realitní kancelář a ta realizace může trvat 3-4 měsíce. Takže předpokládám, že i finanční prostředky získané z tohoto prodeje nám umožní vrátit půjčku. Jasné je ale to, že peněz na sport nebude podle sportovních organizací nikdy dost a potřeby se budou nejen v tomto odvětví i nadále zvyšovat. Krízové jesličky patří k nejslavnějším dominantám Jindřichova Hradce. V tomto předvánočním čase jsme na jejich návštěvu nemohli zapomenout ani v našem zpravodajském magazínu Jihočeské zprávy. Více už v reportáži Zuzany Jelínkové. Krízové jesličky jsou největší lidový mechanický betlém na světě. O jejich monumentalitě svědčí i fakt, že jsou zapsány v Guinnessově knize rekordů. Jejich autorem je jindřichohradecký punčochářský mistr Tomáš Krýza. Stavbě betléma věnoval celý svůj dospělý život. Vytvářel ho více než 60 let. Když mu bylo asi tak 9 let, tak se rozhodl po shlédnutí betlému svého strýce truhláře Novotného, že vytvoří také takový betlém a určitě ještě hezčí a větší. Takže začal kolem těch 18 let zhruba vytvářet a tvořil až teda do své smrti. Krýza velkolepý betlém vystavěl na ploše 60 metrů čtverečních. Betlém má nyní 17 metrů na délku, šířka i výška jsou 2 metry. Jesličky obsahují téměř 1400 figurek lidí a zvířat, z nich se přibližně 300 pohybuje. Ty figurky jsou vytvořeny z takové zvláštní masy, někdy se tomu také říká pozlacovačská masa, což je směs klihu, mouky, sádry. A je to potom vlastně takové těstíčko, z kterého se ty figurky uplácají, nanesou se na dřevěnou kostru, vytvarují se, obarví se a případně se ještě dozdobí oblekem. Jednou z největších zajímavostí jesliček je mechanismus. Ten pan Krýza poskládal z všemožných věcí, které našel v domácnosti. Ať to byla třeba stará špulka od nití nebo váleček na nudle nebo část kolovrátku a všechny tyto části pospojoval pomocí různých spojů a kožených řemínků a takových pásů a vytvořil úplně originální mechanismus,
který pracuje dodnes. Nejstarší část Betlému tvoří scéna narození Ježíše Krista, která se nachází v jeho středu. Další části znázorňují poetickou vesnickou krajinu a měšťanskou architekturu dokládající život lidí 19. století. V jesličkách nalezneme i rudný důl s horníky či bránu s padacím mostem a strážnými hlídající město a Herodesův palác a mnohé další. Po jeho smrti se podařilo to, že Betlém byl darován do sbírek muzea, to bylo v roce 1935, to znamená, že od roku 1935 se nachází v muzeu dodnes. Daroval nám ho jeho syn bezplatně a sám ho tady sestavil a zatímco dříve točil klikou a rozpohybával Betlém pan Krýza ručně, tak dnes je Betlém napojen na elektromotor. Krýzovy jesličky právě patří k nejnavštěvovanějším expozicím muzea Jindřichohradecka. Přijďte se tak i vy podívat na celoživotní dílo jindřichohradeckého rodáka Tomáše Krýzy. Neznalost zákona neomlouvá a proto se město Jindřichův Hradec ve spolupráci s republikovou policií rozhodli uspořádat soutěž pro děti, která má prověřit jejich znalost předpisů a paragrafů. Zájem o 3. ročník soutěže byl obrovský a děti zaplnili celý sál střelnice. Jak specifikuje trestní zákon týrání zvířat, co je to kyberšikana a zda je distribuce drog trestná? I na takové otázky odpovídali žáci 8. tříd jindřichohradeckých základních škol v rámci 3. ročníku soutěže Cesta mezi paragrafy. Tento projekt vznikl vlastně proto, že jsme chtěli sjednotit činnost všech organizací, které působí v oblasti prevence a které mají mladým lidem v této oblasti co říci. Takže jsme se vlastně dohodli na tom, že každým rokem si vytyčíme určitá témata a k těmto tématům zaměříme svoji preventivní činnost na všech základních školách v každém příslušném roce. 8 pětičlenných družstev se utkalo na poli znalosti od rodinného práva přes ochranu zdraví až k návykovým látkám. Soutěž prověřila také schopnosti jindřichohradeckých žáků, jak správně jednat v krizových situacích. Hlavní smysl ta akce má, aby upozornila na některé negativní jevy, které se vyskytují, a to je šikana, drogy a tyto záležitosti. A proto i to celkem početný publikum, který by to mělo být v tom spatřuje určitý výchovný moment stran těchto negativních jevů. A jsem rád tomu, že město se podílí na této akci. Každé soutěžní kolo provázelo promítnutí krátkého modelového příběhu na určité téma. Po něm pak žáci odpovídali na soutěžní otázky. I letos se na projektu Cesta mezi paragrafy podílela společně s odborem školství, mládeže a tělovýchovy v Jindřichově Hradci i místní policie, zástupci soudů, hasičů, Českého červeného kříže a záchranáři. 1., 2., 3. škola Ačko, 4., 5., 6. Bčko. Já plně věřím, že tento efekt je, že tato soutěž má své opodstatnění, protože sociálně patologických jevů neustále přibývá a je potřeba těmito vhodnými preventivními programy chránit naši mládež, aby do budoucna nepáchala trestné činy, přestupky či jiná provinění. Jedním z velmi probíraných témat byla kyberšikana. To je šikana dětí přes mobilní telefony, počítač a další technické vymoženosti. Smutné bylo zjištění, že některé děti už musely tento problém řešit. Kámoška to řekla mamce a mamka to šla řešit do školy. No, určitě bych to řekl jako známým dospělým učitelům. My jsme šikanovali, ale psychicky. Nejlépe si na cestě mezi paragrafy vedli žáci 3. základní školy. Na 2. místě skončili místní gymnazisté a na 3. školáci z 5. základní školy na sídlišti Vajgar. I když některá jihočeská města v rámci úspor omezují oslavy spojené s příchodem nového roku, tradiční novoroční ohňostroj v Jindřichově Hradci letos bude. Město se rozhodlo, že ho zaplatí až z rozpočtu na příští rok a neměl by prý zatížit městskou pokladnu příliš. Bude stát pouze 10 000. V Třeboni investují přes 2 miliony korun do rekonstrukce recepce Bertinných lázní. Ta by měla být hotová nejpozději do začátku ledna 2010. Se zakázkou oslovilo město Třeboň 5 firem, nabídku ale předložili jen 2. Už rok uplynul od osudného firemního večírku, ze kterého se domů už nikdy nevrátila Soňa Ileová z Jindřichova Hradce. V neděli 1. března letošního roku její tělo vydala řeka Nežárka v takzvané Vodičkově tůni u obce Val. Výsledek provedené soudní pitvy potvrdil, že Soňa Ileová byla zavražděna. Jeho čeští kriminalisté i nadále pátrají po vrahovi. Už v
příštím díle vydání Jihočeských zpráv se můžete těšit na reportáž z velkolepého finále premiérového ročníku soutěže Nejlepší zaměstnanec Jindřichohradecka roku 2009. Pořadatelem akce je týdeník Jindřichohradecka ve spolupráci s Jihočeskou hospodářskou komorou. Sledujete Jihočeské zprávy z Jindřichova Hradce a okolí. Dnes s Pavlem Hajkem. Jednou z nejčastějších příčin tragických dopravních nehod na silnicích je nepřiměřená rychlost a ve městě to platí dvojnásob. Proto se nelze divit, když se Jindřichohradecká policie pravidelně zaměřuje na to, jak řidiči jezdí v ulicích města. U poslední bezpečnostní akce nechyběla kamera Jihočeských zpráv. Jindřichohradecká policie se při svých kontrolách tentokrát zaměřila na dodržování stanovené rychlosti ve městě. Tentokrát se zaměřili na ulici Klaudiusovu, kde je maximální rychlost stanovena 40 km v hodině. Jelikož zde dochází k častému porušování této 40, dopravní policisté zde působí velmi často. Policisté byli tentokrát mírní. Řidiči tak v úseku, kde je předepsaná 40, mohli beztrestně jezdit 50. I přesto se ale našli tací, kteří si maximální povolenou rychlostí hlavu rozhodně nelámou. Ne, pane řidiči, policie, jsem kontrola. Žádám o předložení vašich dokladů a dokladů vozidla. Z hlediska statistik víme, že ta rychlost v konkrétních ulicích, v konkrétních místech se dodržuje sporadicky. Pomocníkem mužů zákona při měření rychlosti je už 2 roky ruční laserový radar, na který nefungují běžné antiradary. Tento laserový radar při ideálních podmínkách je schopen zaměřit vozidlo na vzdálenost až 1 kilometru. Rovněž jednoznačně prokáže, zda řídil muž či žena, zda řidič měl bezpečnostní pás, případně zda telefonuje s mobilem v ruce nebo má doporučenou handsfree sadu. Ulice Klaudiusova v centru města není jedinou, kde se policisté pravidelně zaměřují na dodržování maximální povolené rychlosti. V jakých dalších ulicích Jindřichova Hradce by si tak řidiči měli dávat pozor? Jedná se převážně o ulici Vídeňská, kde je rovněž omezená rychlost. V dalším případě to je ulice Denisova, kde je rovněž omezená rychlost sice na určité části této ulice, ale každopádně i zde musí řidiči pamatovat na to, že zde není 50, ale rychlost v daném místě je snížena o něco méně. Muži i ženy za volantem by si tak při průjezdu městem měli dávat pozor. Jindřichohradečtí policisté totiž upozorňují, že podobných kontrol bude neustále přibývat. Takové byly 51. Jihočeské zprávy v tomto roce. Přejeme vám klidné prožití Vánoc v kruhu vašich nejbližších. A nezapomeňte, že vánoční čas by rozhodně neměl být ve znamení schonu, ale naopak ve znamení vánoční pohody. Mějte se krásně, užívejte Vánoc a příští týden opět na viděnou.